budeme vystavovat. Předpichový. Tak ho teďku zvednu. To se voní, on to jako může brinda. No už to brinda, ale nevadí. Já to dělám pomalu, ten jako. Ještě nevím, co udělám do toho středu. Tak to jsou jako nějaký planety, ne? Ahlam. Vy, Silver Visáž. Vem tu ahlam taky, protože ta se hodí tamhle k tomu. Ahlam. Zabitý moment. Tak já mám noční kyšli, nevadí. Tady si podívejte na ty nádherný umělecký pantofle. Jsou magnifik. Ty nám nějak slyšel, ty špinavěry. Co? A je to. Je to. A je to.